Tady můžete vidět ukázku interaktivního 3D modelu sbírkového předmětu. Interaktivní je tím, že jednotlivé části toho předmětu je možné vyndávat, dívat se dovnitř a podobně. CISNET spolupracuje s několika sbírkovými institucemi na vytváření těchto modelů a jejich distančním zpřístupnění přes internet. Takto pojaté interaktivní modely jsou unikátní a nejsou dnes k dispozici třeba ani na evropském portálu Europeana. Snažíme se, aby to pomohlo těm sbírkovým institucím přitáhnout další návštěvníky do jejich expozic a ty expozice oživit a učinit je atraktivnější třeba pro mladé diváky. Kterákoliv instituce nás může oslovit a pobavíme se rádi o tom, co bychom mohli pro ně udělat. CISNET provádí vlastní digitalizaci těch předmětů, ale pouze vybraných předmětů. Není naším záměrem a posláním dělat nějakou hromadnou digitalizaci celých sbírek. A potom vyvíjíme vlastní software pro distanční přístup k takovým interaktivním modelům. Na co konkrétně teď koukáme? Model čeho to je? Je to model císařovniny skřínky. Je to vlastně skřínka na psací potřeby, kterou nechal vyrobit Napoleon Bonaparte pro svoji ženu Marie Louise. Skřínka byla digitalizovaná pomocí fotogrametrie a dále ručních úprav v modelovacím softwaru. Je vidět, že na tom modelu jsou zachovány všechny detaily. Když třeba ten předmět byl mírně poškozený, tak to je tam všechno podrobně zachováno. A je také možné, aby několik uživatelů si stejný model otevřelo současně na svých zařízeních. A když jeden uživatel s ním nějak manipuluje, tak ty ostatní to vidí. Takže je to využitelné k distanční spolupráci nebo výuce.